Plocha v ulici Pleševecká, kterou řidiči dlouhodobě využívají k parkování, byla pracovníky technických služeb města zpevněna. Odstavit své vozidlo zde tak i nadále může několik desítek řidičů. Tato plocha se používala k parkování, odstavování vozidel místního obyvateli už delší dobu a to pole podle toho taky už vypadalo. Když zapršelo, byly tady hluboké rýhy, ten komfort toho parkování tady byl naprosto šílený. Domluvili jsme se teda s příslušnými odbory a s technickými službami, že tu plochu zpevníme, opravíme tak, aby se mohla používat dál ve stejném režimu, ale samozřejmě tak, aby to bylo pro ty motoristy komfortnější, takže se zavezla recyklátem, zaválcovala se a i nadále tady možné parkovat. Jedním z těch důvodů, který vlastně urychlil zpevnění této plochy, byl ten, že v ulici Pleševecká, kde je autobusová zastávka nebo několik autobusových zastávek, tak jedna, která je u paneláku, tak vlastně se musela správně označit. Leta byla označená špatně. Tím, že se vyznačila tak, jak předpisy vyžadují, tak došlo k tomu, že několik parkovacích míst se nadále nemůže používat. Zrovna tak ulicí Pleševeckou projíždí linka místní autobusové dopravy a protože je to obousměrná komunikace, kde by měl zůstat dva jízdní pruhy každý od 603 metrů při zastavení vozidla, což se nestávalo, tak bohužel ten autobus tady tou ulicí nemohl projíždět. Takže bylo nutné tuto ulici i dovybavit dopravní značkou zákaz stání, což zamezlo možnost dalšího parkování vozidel, byť říkám parkování, ale ve skutečnosti se tady parkovat v souladu s předpisy nemohlo, ale dobře. Jednalo se odhadem asi o nějakých 10-15 míst a tím, že se tato plocha zpevnila, tak podle toho, jak motoristé si tady auta naskládají, tak odhadem se dá říct, že nějakých 30 až 50 aut určitě tady může parkovat. Čili tu alternativu, kterou jsme nabídli, je násobně víc, než kolik míst jsme zabrali. V budoucnu se na pozemcích pole u Pleševecké budou stavět rodinné domy, včetně infrastruktury. Poté zde bude vybudováno řádné parkoviště. Město ale hodlá i nadále hledat také další alternativy rychle zbudovaných parkovacích ploch. Já osobně jsem příznivec takovýchto nejefektivnějších, nejrychlejších řešení, nemusí to být žádné velké stavby, řada ploch opravdu stačí pouze zpevnit, takže další plocha, na které teď pracuji, tak je plocha v ulici, na konci ulice Liškova, tam teda ještě je zapotřebí se domluvit s příslušnými odbory, zda by to bylo možné, ale ta jednání už se finalizují, takže další takováto plocha podobná by mohla být v ulici Liškova.